Milí přátelé, sledujete pořád Pár minut s Alex a mým dnešním hostem je moderátor Míra Hejda. Ahoj Míro. Ahoj, zdravím vás. Ty jsi původně vystudoval plzeňskou dopravku. Bylo tvým snem už od dětství stát se tím slavným, uznávaným moderátorem? V žádném případě. Ani mi to vlastně nikdy nenapadlo. Já jsem vždycky chtěl dělat s autama, protože jsem takový jako milovník aut, takže tím to nějak jako celý začínalo. A zároveň teda i skončilo, protože u aut jsem vlastně vůbec nezůstal, ale tohle byla vlastně velká náhoda, to moderování. Ty jsi byl dlouhá léta programovým ředitelem rádia Kiss Proton, kam jsme za tebou i dnes přijeli. Dnes už nejsi, protože jak si se ti nedaří všechno zkombinovat dohromady, že máš jako spoustu práce, děláš zároveň na snídani s Novou, děláš Autocentrál, magazín. Je toho hodně, řekni mi, kolik hodin třeba ty spíš denně? Tak třeba dneska to bylo tak, že jsme měli ráno snídani, takže jsem šel spát asi v 11:30. Ono člověk je vlastně jako dřív neusne, jo? Takže je to takový složitý a stává se teda 3:30. Takže dneska je to tak jako pěkně, no, tak 4, dejme tomu. To bylo dneska, ale tak jsou samozřejmě i výjimky, někdy spím třeba až do 6. Jsem takový jako ranní ptáče většinou, takže i když bych mohl, i třeba v sobotu nebo v neděli, tak se prostě ráno zbudím a už jsem jako nastartovaný. Vzpomneš třeba na svou první frekvenci tady v rádiu Kiss Proton? Ty vlastně Ježiš, původně si tady to bylo strašný. Ten záznam mám a nikdy už ho nikomu nepustím. Jako takhle, když je Silvestr nebo tak ze srandy, tak ho třeba pouštíme, no, a bylo to velkolepý samozřejmě. Takový jako klučík, který říkal, posloucháte Kiss Proton, a tak mě bylo asi 19-20, no, plus minus, takže to byly takový jako první začátky a to byl zážitek. Míra Hejda je asi úplně nejvíc spojen s pořadem Limuzína, který už se vysílá přes 10 let. Řekni mi, jak se vypořádáváš třeba se situacemi, kdy ti tam přijde host. Já jsem viděla díl s Oldřichem Kaiserem, sama jsem se s ním potkala, takže vím prostě, jak ten člověk reaguje, jak komunikuje s novináři. No a tak jako dával ti to tam trochu sežrat, nereagoval úplně přátelsky. Jak se jako s tím vypořádáš, jak na to reaguješ? Mně to nevadí. Já si myslím, že tam záleží hrozně na tom divákovi. Já tam vlastně nejsem od toho, aby on mě jako respektoval nebo obdivoval. Tam je vlastně jako ta moje pozice toho moderátora je vlastně v tom ukázat, jaký ten člověk je. To je můj cíl. Já vlastně jako nechci, aby on byl milej nebo to, jako když je vtipný, samozřejmě super, ale vlastně vždycky je to stejně o tom hostovi a ne o mně. Takže ten můj úkol je toho člověka jakoby rozklíčovat do těch mnoha věcí, jaký je vlastně je ukázat to v tom reálu. A tady myslím, že divák jako pochopil, že prostě Olda Kaiser je prostě svůj. Když byl ve snídani s Novou, si pamatuju, teďka vyprávěl kolega Pavel Svoboda a ten říkal, on sem přišel, sedl si a my jsme dávali otázky a on vůbec neodpovídal. A u čtvrtý otázky říkal, no ale proč mám odpovídat, já jsem přišel na snídani, tak já čekám na to jídlo a jinak ze něj nic nedostanete. To je Olda. Netrápí tě třeba v tomhle kontextu, že jak si ty musíš přistupovat na ta přání té široké veřejnosti a zvát si do toho pořadu lidi typu Ornela Štiková a že vlastně děláš PR a prezentuješ takovéhle lidi, kteří vlastně nemají jako co nabídnout. To nejsou lidi, kteří by měli nějakou hloubku, jenom prostě jsou sledovaní bulvárem. Super otázka. Jo, a teď to vysvětlím. A to je ta základní myšlenka, kterou já mám. Protože já vlastně tyhle ty lidi, který si zpravidla nezvu, to říkám jako v první, tak když už je pozvu, tak to musí být na základě něčeho. Takže třeba Ornella je jako světlá výjimka. Ono bohužel jako v tom biznisu, že to tak nazvu, tak to tak vlastně funguje. Že člověk dělá hezký věci, super hosty, je to milý, je to přátelský, ale vlastně musí jako někdy zasáhnout takovou tou ránou, tou peckou. A Ornella, tu jsme k tomu vlastně použili přesně z tohohle důvodu, aby jako sem tam jsme udělali jako by crazy prvek trošku, aby se zase jako o tom projektu víc mluvilo, protože pak to zase natáhne diváky. A Ornellu jsme nezvali, protože byla krásná, šikovná, nejlepší, známá, kdo ví co. Ornella, když tam přicházela, tak první moje slova byly, dnes je tady Ornella Štiková, kdo to vlastně je a jak je pro Boha vůbec možný, že se v Čechách proslaví. Tím to začínalo a vlastně ten pořad nebyl stavený na obdivu vůči ní, ale na tom, že prostě ten český trh a český divák, teď se do vás nějak nenavážím, je prostě někdy v tomhletom takový konzument těchto věcí a někdy je potřeba mu to dát. Já bych se tě taky ráda zeptala vlastně na seznámení s tvojí ženou současnou už dneska. Já jsem slyšela, že ona sem vlastně přišla jako moderátorka, kterou ty si vzal, vlastně si ji de facto objevil a tak pomohl si v té kariéře. Je to silný slovo, ale v principu to tak asi trošičku je. Je to tak, Zorka vlastně tehdy tady u nás, ona vlastně začínala podobně jako já. Já jsem byl taková jako podržtaška tady, když to jako nazvu, tak jak to opravdu bylo. V podstatě jakýsi asistent našeho promotéra, takže když bylo potřeba někam něco odvést, tak já jsem jel někde nalepit logo, já jsem to udělal, kladivo podej a šroubovák a tak. Tak od toho jsem tady byl já.
No a Zorka tady vlastně začínala jako hosteska. Já jsem tehdy byl vlastně jakoby v úvozovkách jako jediný kluk mezi těma hosteskama, jako šéf hostesa, když bych to jako nazval nějak jako líp. A ty holčiny jsem vozil na akce různě a čekal tam na ně a byl jsem taky ten jako dozorčí, ten team leader, jak tomu tady říkali. No a Zorka vlastně byla po mnoha letech teda toho, co jsem tehdy nastoupil já, tak tady byla taky jako hosteska, my tomu říkáme kispatrolka, a čekala na chodbě na nějakou akci. A jak tam tak stála, tak jsem jako chtěl být slušný a říkal jsem, jestli si nechce sednout, že v kanceláři tam má místo, ať počká teda na toho parťáka, který s ní pojede. No a tak jako jsme chvilku kecali, vlastně z ní vylezlo, že by to hrozně chtěla vyzkoušet, že ta práce jí jako baví v tom, jak je zajímavá, byť jí vlastně vůbec nezná. No a tím to vlastně všechno vzniklo, no. Byla to láska na první pohled? Vůbec, to asi tak po roce si myslím, že to nějak všechno vyplynulo. První týdny, jak ona říká, jsem na ní napřed jenom křičel, myslím teda pracovně. A až nějak po roce, no, jsme zjistili, že vlastně by tam asi mohlo být něco víc. Řekni mi ještě na závěr, co děláš ve svém volném čase. Já vím, že ty miluješ auta, teďka máš ano. Porsche Cayenne, to jsi splnil svůj sen. Moje sny o vozidlech jsou bohužel hodně proměnný. Jsem takový ten typ, který vlastně by každých 14 dnů si rád koupil jiný vůz, bohužel teda. To je jakoby moje jediná úchylka, si myslím, kterou jako opravdu mám a ke který se umím přiznat. Takže ano, to je pravda, byl to sen. Těch snů bohužel už mám zase několik. Takže mám, hodně pracovat. Mám loupy, ale zase já říkám, jakoby někteří to prokouří a propijou a kdo ví, co všechno. Já to mám nastaven, takže tohle je pro mě jeden z těch jako motivátorů, proč to dělám a baví mě to. Takže auta stoprocentně. Baví mě zahrada hrozně. Já jsem měl takový ten jako trapný sen postavit dům a zasadit strom. Tak teď teda ještě trénuju na to splození toho syna, ale to ještě čas. Takže to mě baví sekat trávu, starat se o tu zahradu a tak jako si to tam hezky skulturňovat. No a baví mě různě jako vyrážet mezi lidi, jako mezi přátelé, jít někam na víkend, užít si to prostě takový ten jako relax. Ne v nějakým bujarým stylu, ale jako v takovým tom opravdu přátelským, kdy víme, že si můžeme jako ve všem věřit a že to je jako čistá hlava, super víkend, žádný pomluvy, nesmysly prostě vůbec. Já ti přeji mnoho úspěchů v tvé profesní kariéře, aby si zůstal i nadále tak skromný jako jsi a děkuji pěkně za rozhovor. Já děkuji, mějte se hezky. Pro televizi Plzeňská jednička Alex Hrdinová.